z 19. století po současnost. Výstavu uspořádalo statutární město Jihlava a Moravský zemský archiv, státní okresní archiv v Jihlavě. A na obrazovém doprovodu se podílelo i Muzeum Vysočiny v Jihlavě. Mimo fotografie ale výstava přerostla i do ulic města, kde u vybraných objektů můžete spatřit logo na chodníku upozorňující na dům zachycený přímo ve výstavě. Možná vás někoho právě logo sem zavedlo. Rád bych upozornil i na vydání elektronické publikace obsahující všechny doprovodné texty a fotografie. Knihu je možné zdarma stáhnout přes banner na našich webových stránkách www.maler.cz nebo přes QRO kód, který najdete vždycky v každé místnosti, nebo respektive na chodbě. Já tu publikaci tady u sebe mám. Mám ji tak, jak je to jenom možné, protože vyšla opravdu jenom v té elektronické verzi. A můžete si v ní, teď mě zrovna selhala technika samozřejmě, a navíc na tu dálku stejně toho asi moc neuvidíte, ale opravdu obsahuje veškeré ty texty a veškeré fotografie. Plus je tam právě pár fotografií z aplikace toho sprejového loga po jihlavských chodnících. Takže přes naše webovky nebo přes ty QR kódy, pokud máte chytré telefony, tak se na ně můžete všichni podívat. Ta knížka není teda úplně zrovna malá, nemá zrovna úplně nejmenší velikost, tak kdyby vám to vaše chytré telefony nechtěli přeskousat, tak se na nás nezlobte a zkuste to potom přespočítat.